desátek? Na podvádění? Ne. Já jo. Kdybych třeba říkala, že mi jako nevadí, aby si prcal jiný holky, jak to budeš dělat? Kdybys mi řekla, že ti to nevadí, tak bych to asi dělal, no. Na swingers party. Prostě když se mi líbí nějaká holka, řeknu, Landi, já myslím, že je krásná. Já bych to s ní rád zkusil. Šokuje tě to? Já myslím, že tebe by se to líbilo. Já myslím, že asi ani ne. No tak dobrý, tak a kdo se líbí tobě? Tamhle ten, co kouří venku. Tak za ním běž, ne? Tak já půjdu. Ta svoboda je něco úplnýho. Já jsem tě nikdy takhle neviděl, ty jsi z toho hrozně užívala. Ona za chvilku přijde. Dáš si něco? Měl by si uvědomit, s čím jste do toho šli, abyste si užili. A rozhodli jsme se pro polyamory. Rád bych, abyste věděli, že o vás uvažujeme jako o dalším páru. Čekáme tomu heroinu. Čím víc si to teď budeš otvírat, tím víc to bude chtít dělat. Kdybys to chtěl dělat znovu?